Marvel Rivals, skvělá hra, která se nám před pár dny ukázala jako skvělá konkurence proti Overwatchi. Hra byla relativně dobře vyladěná, optimalizace byla taková diskutabilní, ale jisté bylo to, že hra byla velice, ale velice zábavná. Hra byla prakticky dokončená a dala se hrát bez téměř jakýchkoliv výtek. Spousta Overwatch hráčů sama řekla, že při hraní Marvel Rivals se cítí stejně, jako když si poprvé zahráli Overwatch na jeho úplném začátku. Teď nám však uzavřené alfa testování skončilo a my jen můžeme čekat na oficiální zprávy z jejich Discordu. Nebo snad nemusíme? Pojďme se společně podívat na několik leaků, které v poslední době internetem kolují. Na Twitteru se podařilo Dataminerovi, konkrétně G-Matrix Games, zjistit, že hra obsahuje už možnosti pro nákup mikrotransakcí pro Microsoft Store a PlayStation Store. Což lehce a krátce řečeno znamená, že hru můžeme očekávat na Xboxu a PlayStationu. V kódu hry je i vyloženě zmiňován Xbox Series X, PlayStation 5 a PC. Tím pádem jsme si snad aspoň na 99% jistí, že hra na konzole dorazí. Miller Ross odpověděl na tweet ohledně tohoto dataminingu, kde píše o tom, že je zde v kódu zavedená i crossplay infrastruktura. A že věří v to, že konzole budou ohlášeny na Summer Games Fest v příštím měsíci. Pro ty, kteří neví, kdo je Miller Ross, tak zrovna tento člověk nám třeba líknul veškeré hrdiny, kteří ve hře byli k dispozici v průběhu alfa testování, a taktéž líknul další postavy, které v budoucnu můžeme čekat. Ty si tady taky později probereme. Víme tedy, že NetEase se zúčastní Summer Game Fest, který se koná 7. června tohoto roku. Avšak více informací o tom, kdy další testování bude, nemáme. Můžeme akorát očekávat, že pravděpodobně bude teďka větší mezera. Takže můžeme čekat klidně 3 měsíce, než nějaké další testování k nám přijde. Nebo se může stát, že během Summer Game Fest oznámení dojde rovnou k vyhlášení beta testování. Bohužel více oficiálních nebo líknutých informací k beta testování nemáme. Taktéž nám právě Millerem bylo líknuto 20 nových postav. Human Torch, Hawkeye, Captain America, Cloak and Dagger, Ultron, Moon Knight, Squirrel Girl, Black Widow, Venom, Thor, Mr. Fantastic, Winter Soldier, Blade, Adam Warlock, Jeff the Land Shark, Psylocke, Wolverine, Invisible Woman, The Thing a Iron Fist, Lin Li. Pojďme si tedy tyhle postavy rozebrat do tak trošku větší hloubky, jelikož společně s nima známe už i jejich schopnosti, alespoň u pár z nich. Human Torch. Fire Cluster vypustí dopředu rozdělitelnou ohnivou kouli, Plasma Body, podržením klávesy Shift přejdete do stavu zrychleného stoupání, Blazing Blast, vypustíte ohnivou kouli a vytvoříte v cílové oblasti plamenné pole, Flaming Meteor, střemhlav se vrhnete k zemi, způsobíte poškození nepřátelům a odpálíte plamenná pole. Pyro Prison, spojíte plamenné pole a vytvoříte ohnivou stěnu, která nepřátelům způsobuje nepřetržité ohnivé poškození. A Supernova, kde exploze kosmickým ohněm způsobující poškození nepřátelům v dosahu a po aktivaci dovednosti se všechna plamenná pole promění v plamenná tornáda, která způsobují dodatečné poškození. Hawkeye. Skyward Leap, provedete dvojitý skok ve směru vašeho pohybu. Archeru Focus, zaměřte se na nepřítele a zlepšíte tak soustředění, čím zvýšíte poškození způsobené pronikavým šípem. Pronikavý šíp neboli Piercing Arrow, kde vystřelíte silný šíp. Blast Arrow, vystřelíte 3 výbušné šípy. Hypersonic Šíp, vystřelíte hypersonický šíp, který způsobuje dodatečné poškození nepřátelům v cestě. Křížový šíp, kde provedete čelní sek katanou, který vystřelí zasažené nepřátele do vzduchu. Lovecký zrak zachycuje posmrtné obrazy nepřátel ve svém zorném poli. Poškození způsobené afterimage se přenese na příslušného nepřítele. A poslední Ronin Slash máchnutím Wakizashi zasáhneš čelně stojící nepřátele a odrazíš všechny přilétající projektily. Kapitán Amerika, zde bohužel nemáme žádné líknuté schopnosti, alespoň se k nám tedy dostal tento popisek.
Steven Rogers, vylepšený sérem supervojáka, používá svůj štít z Vibrania a rozsáhlý bojový výcvik, aby se postavil každé hrozbě spravedlnosti. Když kapitán Amerika shromáždí své vojáky, bojištěm se přežene vlna odvahy. Taktéž Miller zde připsal. Jak vidíte, na životopisu se stále pracuje. Jeho schopnosti zde nejsou, ale názvy Diving Strike, Shield Charge a Special Jump nesou tooltipy jeho schopností, které jsou v tomto sestavení a zdá se, že dokážou vytvořit Absolute Defense Shield. Vzhledem k tomu, že se jedná o kapitána Ameriku 2099, jde pravděpodobně o něco futurističtějšího než obvyklý blok štítů kapitána Ameriky. Cloak and Dagger, dýka Light Force, vystřelte skákající dýku Light Force, která způsobuje poškození nepřátelům a zároveň léčí spojence v blízkosti zasaženého nepřítele. Dýková bouře, vyšlete salvu dýk Light Force, stínové obětí, přepněte se do pláště, který způsobuje poškození nepřátelům v blízkosti, světelné obětí, přepni na dýku, která léčí blízké spojence, světelný výbuch, vrhneš zluk dýk, které léčí spojence v dosahu a udělují jim léčebný boost, teroristický plášť, poškozuje nepřátele v dosahu a činí je zranitelnými, věčná vazba, spojte se s pláštem a dvakrát se vrhněte vpřed, čímž uzdravíte spojence a způsobíte poškození nepřátelům na cestě. Plášť temné síly způsobí nepříteli nepřetržité poškození, temná teleportace vytvoří oblast Dark Force Dimension, která zahalí blízké spojence kolem Cloaka. Plášti oblast se mohou během této doby trvání pohybovat. Ultron, korekce algoritmu, podržíte skok, abyste pomalu klesali. Encephaloray, vypušte hořící energetický paprsek. Imperative Firewall, vyvolá drony, kteří spojencům v dosahu poskytnou bonusové zdraví, soustředí se na sebe a spojence označeného Imperative efektem. Dynamický let, rychle leťte ve směru pohybu a poté můžete přejít do režimu volného letu. Imperativ záplava, přikáž obřímu dronu, aby následoval spojence a neustále léčil spojence v jeho kruhu. Přičemž určený spojenec se bude léčit více. Hněv Ultronu, vyvolejte Ultronovy drony, aby stříleli encefalopaprsky, které poškozují nepřátele nebo léčí spojence. Moon Knight, Lunakinesis, šipky Crescent Darts a Moon Blade se mohou odrážet mezi nepřáteli. Křížové šipky, vypuste dopředu půlměsícové šipky, které se mohou odrážet mezi nepřáteli. Měsíční čepel, vystřelte dopředu měsíční čepel, která se může odrážet mezi nepřáteli. Ankh Siphon, vystřelte Ankha, který odhalí a omráčí neviditelné nepřátele v dosahu. Měsíční řetěz, vypuste čelní hák, který k sobě přitáhne Moon Knighta. Night Glider, podržte mezerník a plachtěte. Age of Khonshu, Khonshu bombarduje nepřátele svými pařáty a odhaluje a omračuje neviditelné nepřátele v dosahu. Rising Leap, neboli vzestupný stok, skok je Double Jump. Lunární aura, je lunární aura odhalí a omráčí neviditelné nepřátele v jeho dosahu. Squirgler, Burst Ekern, střílejte proskakující žaludy. Veverčí blokáda, vystřelte žalud, abyste vypustili veverčí strážce, kteří uvězní prvního zasaženého nepřítele. Ocasní výpad, vystřelí raketu vzhůru pomocí odrazu ocasu. Maminální bond, nabíjí výbuchy žaludů a může jednou za krátkou dobu použít schopnost bez cooldownu. Neporazitelná veverka, tsunami, vyvolá hordu veverek, které vyrazí vpřed a způsobují poškození, přičemž se odrážejí od struktur. Black Widow, Rapid Fire, elektromagnetickou puškou spustíte příval střel. Přímá střelba aktivuje mířidla elektromagnetické pušky, která míří dolů a nasměřujte střelu na poškození s vysokou přesností. Infračervený detektor, vyměňte další náboj za infračervený detektor, který na krátkou dobu odhalí pozice nepřátel v jeho oblasti. Edge Dancer, uhýbejte ve směru pohybu, po nárazu do nepřítele nebo do zdi se vymrští do vzduchu. Diving Strike, když je Edge Dancer použit a Černá vdova je ve výšce, může jej znovu aktivovat a uvolnit nahromaděnou energii, která poškodí a omráčí blízké nepřítele. Line Dash, vystřelte Widowinu, čáru, která Black Widow pohání směrem k cílovému místu. Elektroplazmová exploze vystřelí dopředu oblak vysokoenergetické plazmy, který vytvoří dlouhotrvající pole, jež zpomaluje a poškozuje nepřátele, kteří se v něm ocitnou. Nabitá elektroplazmová exploze způsobuje větší poškození a pokrývá větší oblast.
Venom, biologie cizinců, stiskněte mezerník pro plazení se po stěně a během plazení stisněte levé tlačítko myši pro sprint. Temná predace, vypusťte chapadla dopředu a zaútočte na nepřátele. Zběsilý příchod, přeběhnete na cílové místo z určité výšky, po přistání poškodí blízké nepřátele a srazí je zpět k místu přistání. Bunečná koroze, vypusťte chapadla a zpomalte nepřátele v dosahu, nepřátele, kteří se nedokážou včas vyprostit, utrpí poškození. Venom Swing vypustí popruhy dopředu, čímž umožní jediný švih požadovaným směrem. Symbiontická odolnost vytváří bonusové zdraví proti poškození, čím nižší je Venomovo zdraví, tím vyšší je vygenerované bonusové zdraví. Hostina propasti zahrabání se do podzemí pro volný pohyb. Po uplynutí doby trvání se po stisknutí levého tlačítka myši pohltí nepřátele nahoře a generuje bonusové zdraví pro Venoma. Thor. Thor Force po použití jakékoliv schopnosti získáte při seslání Mjolnir Bash 1 bod Thor Force. Mjolnir Bash. Mávnutím Mjolnirem udeříš nepřátele. Když je Thor probuzen, může vysílat vlny bleskového oblouku a způsobovat tak poškození. Vrh kladivem. Vrhni Mjolnir dopředu, který se pak vrátí zpět. Říše blesků přivolá blesky, které obnoví Thorovou sílu podle počtu zasažených nepřátel. Bouřkový výboj. Podržením roztočíš Mjolnir, než se vrhneš vpřed a srazíš nepřátele zpět. Probuzení run. Potřebujete sílu Thor Force a přejdete do stavu probuzený, který vám poskytne bonusové zdraví a posílí údery Mjolnirem. Bůh hromu. Po nabití na dobu trvání vzlétni vzhůru a udeř do země, čím způsobíš poškození nepřátelům v dosahu. Asgardské požehnání. Při obsazení říše blesků blesky přitáhnou blízké chronově a vytvoří kolem říše blesků bariéru, která odolá poškození. Mr. Fantastic. Pružnost dovednosti vytvářejí elastickou sílu, která zvyšuje sílu útoku. Dosažení plné elasticity vyvolá stav nafouknutí, který obnoví zdraví a zvýší poškození ještě více. Stretch punch, roztáhnete úder dopředu a zaútočíte na nepřátele. Rozšířený úchyt, natáhněte ruce dopředu, abyste zamotali nepřítele a pak stisknutím levého tlačítka vyberte a vyvrhněte dalšího nepřítele, čímž je srazíte k sobě. Ohebné prodloužení, vyberte cíl a vrhněte se k němu, čím způsobíte poškození nepřátelům a spojencům poskytnete bonusové zdraví. Reflexní guma, roztáhněte tělo, abyste absorbovali poškození a poté vypustíte uložené poškození cíleným směrem. Brain Egg Bounce, vyskočte vzhůru a rozbijte zem, čím srazíte nepřátele v dosahu a po zasažení nepřítele vyskočte znovu až 6x. Adam Warlock, regenerační kokon, jakmile jeho tělo zahyne, může se Adam Warlock volně pohybovat jako duše a znovu vytvořit své tělo na vybraném místě. Kvantová magie, vypusťte kvantovou magii k udělení poškození. Kosmický klastr, shromáždí kvantovou energii do zluku a pak ji rychle vypusť na své nepřátele. Proud života Avatara, zaměřte se na spojence, abyste získali skákající proud léčivé energie, který po seslání vyléčí i vás samotné. Pokud není vybran žádný spojenec, cílí sám na sebe. Vazba duše spojí duše spojenců do pouta, který jim poskytne léčení v čase a rozdělí utrpené poškození napříč poutem. Karmické oživení probuď karmu spojenců a oživ je. Oživení spojenci mají nižší zdraví, ale mají krátkou dobu neporazitelnosti. Ke zbytku postav bohužel nemáme přesný popis jejich schopností. Taktéž nám však bylo líknuto několik nových map, jako jsou Empire of Eternal Night, Hindra Erebus Base, Intergalactic Empire of Wakanda, Klintar a Krakoa. Tak či onak, tohle jsou prozatím všechny informace, které máme. Samozřejmě pokud se něco dalšího objeví, můžete očekávat, že to nějakým způsobem tady na svém kanále zpracuji. Já děkuji, že jste sledovali tohle video a doufám, že zanecháte like a komentář, abyste tohle video podpořili. Popřípadě ho i sdíleli mezi vaše přátelé a taktéž pokud nechcete přijít o žádné další Marvel Rivals nebo jiné video, doporučuji dát odběr tady na kanále společně se zvonečkem. My se uvidíme příště a zatím čau.